Kapitola 10, prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme počítat písemné sčítání, to je příklad zapsaný pod sebe, budeme počítat ze spoda nahoru, to jsme už dělali, to znám, ale Matýsek mi tady chce něco radit. Co by mě tak ještě mohl poradit u písemného sčítání? Já se podívám, tak Matýsku, co? Spočítej a napiš písemné sčítání. Čáry, máry, fuk, tuška je na světě a jdeme počítat. 8 a 2, ze spoda nahoru, jasné. Rovná se 10. Aha, tohle ty mě chceš naučit. 10 není jenom jedno číslo. To jsou dvě čísla, říkáme dvě cifry. A to já nenacpu do jednoho sloupečku, takže já musím začít odzadu, tady je šipka, a potom to druhé číslo napsat do sloupečku předtím. Aha, tak jdeme na to. Tak, tušku a jdeme. Ze spoda nahoru, to nám říkají tyto šipky. 8 a 2 rovná se 10, ale to číslo zapíši jakoby odzadu. Čili u desítky zadní je 0 a přední napíšu jedničku do dalšího sloupečku. Tam asi později budu počítat dohromady desítky. Tak jdeme dál. Zase ze spoda nahoru. 5 a 4 rovná se 9. No tak 9 to je jenom jedno číslo, jedna cifra. Tak to se mně do toho sloupečku krásně vejde. Tady už nebudu psát nic. Jdeme dál. Ze spoda nahoru 7 a 3, to je také 10, takže tu desítku zapíši podle této šipky. Nejdříve 0 a jedničku strčím přední, abych měl to pěkně ve dvou sloupečcích. Tak ještě jeden příklad, 4 a 6, to je také 10, takže zapíši 0 a jedničku před to. Ještě jeden příklad, mě to baví. 8 a 1 rovná se 9. Tak to je jenom jedna cifra, jedno číslo. To se mně vejde do jednoho sloupečku. Fajn. Abych vám to nevypočítal všechno, tohle už nechám na vás. Písemné sčítání, to je fajn, to je dobré umět.